800 míst po celé Praze, do kterých se může ukrýt až 40% všech obyvatel Prahy. Zdravím, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o zajímavých věcech a místech v Praze. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V dnešním videu se budeme věnovat rozsáhlému systému bunkru, do kterých je možné se schovat v případě nebezpečí. Na začátek bych rád zmínil, že přestože téma videa se může v současné době zdát aktuálnější než dříve, tak pevně věřím, že bunkry nebudeme muset nikdy v budoucnu využít a budeme moci žít Prahu dál jako do nynějška. Než se dostaneme na jedno z míst, řekneme si něco k historii bunkru a některé základní informace. Praha má poměrně rozsáhlý systém krytů, který byl vybudován v největší míře v 50. a 60. letech v období studené války. Magistrát vede veřejný seznam těchto krytů, včetně mapy a základních informací. Odkaz na něj najdete dole pod videem a můžete si jednoduše najít místo, které je nejblíže vašemu domovu. Magistrát sice kryty udržuje a měly by být funkční. Problém však může vzniknout v tom, že vlastní pouhých 234 krytů z celkových 800. Zda tedy v případě potřeby budou všechny kryty přístupné, není jisté. V mapě si však můžete předem ověřit, zda je vlastníkem město, veřejný subjekt nebo soukromé osoby, které kryty využívají například jako své sklady. Nejdříve jsme se vydali k vrchu Vítkov. Tento tunel zná snad každý Pražan. Málo kdo však ví, že je také vstupem do krytu až pro 1250 osob, který je 30 metrů v hloubce pod sochou Jana Žižky. Najdeme zde také zásoby vody, elektrogenerátory a sklady s židlemi, postelemi, léky i zásobami potravin. Vstup je za těmito nenápadnými dveřmi. Jen o kousek dál se nachází bunkr Parukářka, který byl v 50. letech vybudován až pro 2500 osob. Do krytu vede 5 přístupových chodeb a 2 odvětrávací věže, které se dají použít také jako nouzový východ. Bunkr má vlastní zásobárnu vody, generátor elektřiny a vzduchotechniku a pokud byste měli zájem si ho prohlédnout, můžete. Pořádají se zde pravidelné exkurze. Odkaz termíny najdete v popisku pod videem. Ty nejmodernější a zároveň jedny z největších krytů v Praze se nacházejí na Černém mostě. Je jich hned několik a byly vybudovány v 80. letech minulého století. Například tento kryt je umístěn přímo pod mateřskou školkou v ulici Generála Janouška a schovat se sem může až 1300 osob. Další kryt je až pro 2600 osob a je umístěn pod těmito panelovými domy se vstupem z ulice Brixova. Jeden z těchto domů má dokonce výtah až dolů do krytu. K úkrytu slouží i některé veřejné stavby v Praze. Mezi ty nejdůležitější patří určitě Strahovský tunel. Jeho 3,5 kilometru dlouhá západní část by sloužila jako kryt až pro 15 000 osob po dobu nejméně 3 dnů. Uprostřed tunelu je pak prostor pro 260 nákladních automobilů, potraviny a zdravotnický materiál. Tunel je vybavený sociálním a zdravotnickým zařízením, které se nachází na 3 místech v tunelu. Přehled úkrytů zakončíme tím největším bunkrem v Praze i České republice a tím je pražské metro s kapacitou až 332 000 osob. To, že metro bude sloužit i tomuto účelu, rozhodla komunistická vláda v roce 1971. Metro má vybudovaný speciální ochranný systém, který umožňuje úseky metra v případě ohrožení uzavřít a poskytnout tak lidem bezpečí. Každý úsek tvoří zpravidla 2 sousední stanice s přilehlými tunely a v průměru pojme 10 až 25 000 lidí. Pozor ale, ne všechny stanice metra mohou jako kryt fungovat. Proto jsme sepsali seznam vhodných stanic do popisku pod videem. Pak je potřeba zmínit, že systém metra není dokončen k okamžitému použití jako kryt a v současnosti může sloužit jen jako velmi krátkodobá alternativní ochrana. Zprovoznění 30% úkrytové kapacity metra by podle odhadu trvalo až 3 měsíce a aby bylo možné využít plnou kapacitu metra, bylo by potřeba několik let příprav.
A co říkáte na systém úkrytů v Praze? A máte nějaké další zajímavosti, které jsem ve videu nezmínil? Napište mi je do komentářů. Za sebe jsem rád, že máme tyto možnosti. Na druhou stranu věřím, že je nikdy v budoucnu nebudeme muset využít. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o zajímavých místech a věcech v Praze. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. A pokud se vám líbilo toto video, zkuste některé další, například 7 perlíček o pražském metru, kterými osmíte přátele u piva. Mrkněte se, odkaz najdete pod videem. Děkujeme a těšíme se příště na viděnou.